Naše nová laboratoř molekulární mikrobiologie vznikla z nutnosti rychlé a spolehlivé detekce kontaminantů vod. Patogenní bakterie se nemají v systémech rozvodů vody vůbec vyskytovat. K jejich zjištění v laboratoři užíváme metodu PCR, polymerázové řetězové reakce. PCR dnes využívají zdravotnické, potravinářské a farmaceutické laboratoře. Ve vodohospodářských laboratořích je to však významná inovace. PCR využívá rychlého zmnožení vybraného úseku DNA. Tato velmi citlivá metoda umožňuje do několika hodin najít ve vzorku jedinou molekulu DNA hledaného mikroorganismu. Hledáme především bakterie rodu Legionella, které se mohou nacházet v rozvodech teplé vody. Ty způsobují závažná respirační onemocnění a pokud se někde vyskytnou, musíme je ihned odstranit. Běžné kultivační metody stanovení bakterií dávají výsledky analýz až v řádu dnů. U Legionell dokonce teprve za 14 dnů. Proto jsme zavedli novou rychlou metodu PCR. Využíváme ji také ke stanovení znečištění pitné vody po haváriích nebo zásazích ve vodovodní síti. Rychlou a přesnou detekcí bakterií Escherichia coli zjistíme, zda nedošlo ke kontaminaci pitné vody. Dodávky kvalitní pitné vody jsou pro nás na prvním místě. Proto neustále inovujeme, a to i v kontrole kvality vody. A vy máte jistotu, že vám každý den z kohoutku teče jen čistá a dobrá voda. Tak na zdraví!